Čau ty kočky. A koťátka. Ako sa máte? A asi dobře. Predpokládám. Dneska mě Lucie vyzvala na souboj, nebo spíš odvetu, minulou v audiosurfu, kde mě porazila. Bohužel. Takže dneska nechce porazit znova, ale po včerejším tréninku, no, nevím. Moc bych tomu nedával šance. Co myslíš, Luci? No jo, čaute, no jasně, že tě porazím dneska úplně na plný čáře. Haha, myslíš i po tom včerejšku, ne? No, o tom včerejšku radši no comment. Haha, nechtěl bych. Takže. Jsem trošku den, ale už to bude dneska v pohodě. Měla kolísavej den, nahoru dolů, nahoru dolů a pořád takhle. Takže obtížnost Monopro a pro Arching Nirvana The First Time. A jedeme na dva vítězní, takže abyste o tom věděli, o co jde. Takže se pak nedělali, že jedeme každou písničku třeba třikrát. Takže jdem na to. Tak jo. Vela šťastě. Jo, taky hodně štěstí. Nyní, prohraješ. Stejně prohraješ. Neprohraju. Prohraješ. Jsi slama jak někdo. Ale zase se mi to seká. To už nechtěl. Omlouvám se za lagy. Špatnou zprávu. Že už máš kamen, viď? Ne, že já celou hru jsem neměla kamen, celou hru. Tak to máš v pohodě, já už mám jeden. Tak asi neměla žádný, celou hru. Já už mám dva. Jo. Yes, aspoň ty dva jsem vzal. Řekni o tom score první, já už ho mám tady. Jasno. Tak dneska mám dobrý den, Luce. Jinak, tuhle písničku vybírala Luce, takže... Pak vybírám já. To je moje nejoblíbenější písnička na audiosur. Taková klidná, pohodová. Jo, jako je v pohodě, viď. Jenom včera jsme jezdili jako život. A vlastně jsem začala poprvé hrát audiosu, tak tohle byla moje první kočka. Jau. Takže zase vyhrála. Za celou hru. Co? Cože říkáš? Nějak se nám Luce neozývá. Ozývám celou dobu. Neslyšel jsem nic, ale. Asi nějakej fail. To je nějaký super lock. To se stává. U nás každý den. Tak určitě. Jede bambi! Tak ty už jsi u konce? Ne. Kolik máš celkový? Celkový 27 000 Takže jsi vyhrála asi. Ale ještě jsem nedojel. Žádný
A to se co? A to se vyplatí. Ale víš, že ti taky nemusím věřit. Ty nemáš video důkaz. Cože? Fotím. Hned tady fotím. OK. Jako důkaz. A tam to tady všichni věřili. Hej, Luci, nějak se ti seká trošku hlas. Máš ho jak robot. Robot. Trošku. I to se může stát, no jo. Mám 22,500. A nepotřebuju ani žádný cloudfish. To ráno. Tak kolik máš? 22,5. Jo, vyhrál jsem. 1-0 pro Luci. Tak, a teď po druhý. No, musíš chvíli počkat. Mně se nějako hafo laglo celý audio surf. Jasný, jasný. Ne, vážně, bez prdel. Tak skválně se potom podívám. Jo, klidně. Klidně se podívej. Takže znova? Jasně. Ok. Takže jedem, jo? Luci! Jasně, slyším. No, ale já tebe ne. Máme nějaký nový program, přes který si voláme. A jmenuje se OVO. Zní to jako ho. A zbytek si doplňte. O-ovo. Jak říkám, zbytek si doplňte pro svoji vlastní fantazii. Nechci být prostý. A když to spletli a dali tam omylem toho. Ale zapomněli tam pár písmenek. A tak jsem si každý den vyskytil. Právě říkám, ať si to doplním pro svoji vlastní fantazii. No, první kamen, shit. Druhý. Jejda, první kamen, to není možný. Já mám dva na kontě. Já první. Nacíky, jupi. Jedem jak na horské dráze. Už to jede, už to jede, už se to roztáčí. Kamera má to. Co? Kamera má to jenom. Těžce, těžce. Jedu jak na tagadě, jo. Furt do kolečka a jedu. Na. A druhý kámen. Já mám, a jich mám asi pět. Kolik máš na první pauze? Co? Už jsi na první pauze? Jo, první pauza. Kolik máš? 10. No, já nějakých 11 teď. A přejíždím do rychlýho. 11, jo? A přejíždím do rychlýho teď. Další kamen.
další. Proč mu kamenolom, ne, sakra? To jo, no. Nějaký stonebricky, viď? Z Minecraftu, ty jo. Jasně, to se ti bude hodit. Hafa. Nějaký cobblestone, ty jo. Asi jsem si jsem naportoval, víš co? Ale jsou taky tady kostičky, to by mohli přeměnovat na Minecraft audio. Hej, ale připadá mě to, že ta písnička je, když je z Ninja Mono, ty jo. Ty kameny v tom. Tak teď jsem taky hodně slabý. A sakra, kolik máš? Ještě nejsem úplně v cíle. Ještě nejsem úplně v cíle, tak ne. Jo, už tam jsou. To je málo. Kolik máš? 23,562. Tak jsi vyhrála 2-0. Mám 18,701. No jo. Tak někdo taky musí blbej jde. To ano. To jsem měla včera, já mám dneska. Takže jedna... Tam bude další písnička? Tatsu Hero. Jo. Doufám, že ji zase najdeš. To je jak můžu. Přesně. Tak co, už ji máš? Jasně, našla si mě dneska na poprvé. No, oproti včerejšku. To jsem hledala tak 10 minut? Ne, je půl hodiny. Zas kecá. A už mám první kamen. 15, a to je tak 15. Už mám první kamen hned ze začátku. Tak teď vážně jedeme bomby. Teď jako fakt bez srandy. O, jsem začala, už mám první kámen. Já taky. Ale jde tak začát nečekaně. No teď právě. Zatím jinak. Jinak jsem zatím netrefil žádné. Musím zaťukat. Co? Samý kamen z začátku. Já mám jenom ten jeden. Nějakejš 4,5. Ajajajaj. Už mám 5. Já, teď jsem nesebral. Modrej. Jsem mi ani trošku nejví. Jedem a už to roztáčíme na plný pecky. Tak tentokrát nevím, jestli vyhraju. Tahle písnička je moje. Thank you.
Tak jako mám docela dost, ale mám dost kamenů taky. Tam je to fakt mazec, jako. Tam trefovat každý barevný. Jak jsem tady včera měl, má to těch 65 tisíc. Kolik máš na bankách? Já zatím mám nějakých 26 teď. To je 26,5. ...29,763 mám. A přejíždím do kopce nahoru. A jdu do rychlýho dolu. Ještě ne. Ještě ne. Ještě chviličku. A jdem bomby. Už to roztáčíme. Jedem. Wow. Hlavně já zase riskuju, veď, tak. To není čemu divit, že zase mám tolik kamenů. A moment. Tu jsem, jsem zpět. Už dojela. Luci! Luci se nám nějak měl. Takže jsme tu zpět. Po krátké přestávce. Kde mě Luci vypadla. Nebo spíš se nám přerušil hovor. Ale... já jsem nahrál 61,984. A ty Luci? No, já jsem měla 66,908. Jej. Tak máš o pár tisíc víc, no. Takže 1-0 pro Luci. Takže znova? Jasně, doufám, že už to nevypadne.
druhé kolo. Jedem. A jedem rád. Jinak tento program, nebo tady ta hra, se dá stáhnout úplně jednoduše na uložto. Kdekoliv. Nejen na uložtu. Je nenáročná, ale přesto zábavná. Vytluci. Luci. Luci, slyšíš mě? Slyšíš mě? Slyšíš mě vůbec? Co? Jo, to já taky. Slyšíš mě vůbec? Jasně, že jo. Že neodpovídáš. Ale tak až teď jako. Šela. Aha. Teď mám nějakých 18 tisíc, 19. Skoro. Teď mám 19. Ty jsi na začátku? Na začátku. Já už mám skoro půlku odetu. I will die for you.
Tak jak se vedeš? Jo, na začátku jsou a už mám 20 tisíc. Tak to je v pohodě. Já jsem skoro u konce a mám nějaké 40. Skoro. Velice nenáročná hra na grafiku. No jo, když je na tom připojený hovor a ještě nahrávání. Ano, ano, přesně tak. Wow, shit. Zlé skóre. Velmi zlé. Kolik? Abych věděla. 59 107. Druhá pauza. Jinak omlouváme se, že jsme nedodělali ten Minecraft s PvP serverem. Jelikož ten PvP server jaksi asi správně nefunguje. Protože je fakt divnej. Omlouváme se za přerušení videa, ale celý se nám to nějak pošahalo. Takže abysme to dokončili, já jsem nahrál 51 709 a Luci? Já 71 577. Takže o 20 tisíc mě porazila. Porazila mě holka. Doha je. Kdyby jsme nahrávali včera, tak to dopadlo úplně jinak. Tak jsem zase vyhrál já. Pravda. To takže, musím uznat. Takže, ale odveta je odveta. Dnes je dnes a včera bylo včera. Takže... Stačí jenom do... komentů napsat různý třeba příklady nějakých písniček, který máme na, vlastně příště nahrávat. Může to být cokoliv. Rock, pop, metal, hip hop, drum and bass, cokoliv. Klidně i techno. To jsme ještě neskoušeli. Nahoru to by byla třeba sranda. No, to by byla vážně sranda. Úplně bych se strašně těšil na to. Takže všecko možný, když tak do komentu. Pokud se vám to líbí, dejte like. Budeme jedině rádi. A můžeme příště tím pádem zase něco nahrát. Určitě radši, teď nebudeme slibovat. Co dál, budeme natáčet, ale zatím se budeme držet spíš do audiosurfu. I když... teď jsme znova rozehráli... Minecraftu... Skyblock. Ale nevíme, jestli ho vůbec nahrajeme. Takže... radši nebudeme slibovat sliby, chyby. Ale Minecraft by se měl taky objevit. Po nějaké době. Takže... jak říká Luci, napište název písniček. Nahrajem, natočíme. Vložíme. A budete to tady mít se vším všudy.
Takže se s váma loučíme. Loučí se s váma Luci. Jo, ahoj. A já. Já. To je dobrý, jo. Já. Jo. Radeče 2013. Originální nick. Nickname. Příští rok bude 2014. To už nebudu měnit. Určitě, ale do budoucna bude asi taky trošku power vlog. Ale to bude v silvestrovském podání, takže to asi bude zábava. Zlemtaný jej duhy. Vytluci. No, to dopadne. Známe své příklady. Rozhodně bych doporučoval, radši s ní nepijte. Cože? Vydrží toho dost. Jo, a potom to skončí, no, radši nic. OK, no, tak nebudeme předbíhat a mějte se. Fanfárovi. Dar. Čus bus, autobus.